Vedro. Michal si koupil nové tričko, by vám ho rád ukázal. No. On má normálně propadlej hrudník, ale ta hvězda to dobře zakrývá. Kromě toho, že to je Alzheimer band, tak to byl taky nejtěžší band na světě ještě před 2 lety. A mezi tím většina stihla zhubnout tak v průměru 20 kilo, takže je to o něco lepší. A i schud. V češtině to je vtipný, když byste nás znali, ale takhle já se obávám, že to nikdo nepochopil. Michal sranda, byl vtipnej. Sranda nebude. Humor. Humor nebude. Jo, ten se nesměje. Když byste... Počkej, ale u tebe je to normální. A zaplatil vstupný? Zaplatil jsem Představ si.